Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně se značkou Nydenmark, jejich báječnou kolekcí. Ale vy jste jistě četli v podtitulu název nebo myšlenku, jak nosit vestu. A to si dneska ukážeme. Nebude to vesta venkovní, ale bude to vesta tato, jako by jsme si ji trošičku půjčili z pánského šatníku. Co s ní dělat, proč je zajímavá a jak s ní kreativně pracovat, na to se pojďme podívat na malé video. A za moment se vrátíme zpátky a ukážeme si vyloženě specialitky značky Nydenmark. Ta přichází z Dánska a obohatí váš šatník o kreativitu, o spoustu zajímavých kousků a kde to všechno najít? Na www.legabriela.cz. Právě jste viděli spoustu inspirace na téma vesta a asi vidíte, že móda nás v La Gabriela baví, takže pokud jste z Opavy nebo z okolí, tak nás navštivte na Ostrožné 38 v Opavě a my rádi strávíme čas ve vaší společnosti. Já se na vás budu těšit již zítra, protože celý pátek pro vás budu k dispozici u nás na prodejně a velice se na vás těším, že třeba vyzkoušíme právě tuto velmi zajímavou kolekci, na kterou se půjdeme podívat právě nyní. Takže inspirace na vestu, já si myslím, že obrazem byla jasná. Tady na mě už vidíte styling trošičku podzimnějšího charakteru. Viděli jsme na videu i takové ty letnější, otevřenější varianty. Za mě nádherná kombinace, když vlastně sundáte sáčko, bude to pořád ještě takové uvolněné, letní. Když dáme sáčko, tak klidně nás může ofouknout i větřík, protože to sako prostě zahřívá, je vypočívkované. No a co je na něm, ale úplně to top. Jsou rukávy. Rukávy, které jsou takto zakončené vlastně bundovým efektem, kdy si můžeme kasat ten rukáv, tady si to vlastně vyloženě připnout a on nám bude držet na místě. To mě velmi baví, je to inovativní, jiné, zajímavé a samozřejmě rukávy jsou ze stejného materiálu, jako je sukně značky Nydenmark, ta je pohodlná do gumy s kapsami. A je to v tom trendy širokém midi délka, takže široký střih midi délka a za mě úžasný materiál, který prostě na sebe natáhnete, jdete, neřešíte. Báječná záležitost, no a dohromady samozřejmě pro ty z vás, kteří milují zajímavé kostýmy, tak tady pozor, protože tento kostým patří mezi opravdu velice, velice zajímavé, přestože je stále černý. Koho zajímaly velikosti, tak já jsem měla na sobě S, to znamená 36 vrchní díl, 36 spodní díl. Tady bych doporučovala, berte svou klasickou konfekční velikost. Jestliže milujete hodně vyslimené věci, hodně na tělo, tak volte o velikost menší. No a my už se půjdeme posunout k tomu, když jsme se bavili o trendech, jako jsou široké sukně, a tak jsme to nakousli, tak co všechno ještě z těch vrchních dílů k té široké Nydenmark sukni můžeme použít? Ladies and gentlemen. I don't.
Něco jiného, netradičního a zcela odlišného od Denmark, to je prostě parádička. Tento svetr hned tak na někom neuvidíte a my milujeme jiné věci, my milujeme věci, které mají nějaký smysl v tom šatníku a který trošičku naruší ty stabilní, klasické a někdy možná trošičku nudné prvky. Takže kombinujte základní šatník s takovýmito kousky, které rozzáří vyloženě ten podzim, přestože se pořád jedná o kombinaci klasické smetanové, černé a melanch efektu. Já se vám takto otočím ze všech stran, protože si myslím, že toto je prostě parádička. Samozřejmě zip je funkční, takže můžete pod tento kousek nosit různá dílka, trička, roláčky, síťovinky, všechno, na co si vzpomenete, a bude to vypadat báječně. No a my se pojďme podívat na kamaráda tady v jiném odstínu, komu by se zachtělo jít do těch přírodních kousků a opravdu ten svetr na ramínku vypadá velice zajímavě. Do přírodních barviček, do barviček, které evokují takové to zlaté obilí, nebo třeba písek a ta teploučka smetanová, tak za mě parádní kus na osvěžení třeba i čokoládových odstínů nebo hnědých odstínů. No a ten, kdo by se rád držel radši při zemi, tak zvolí spíše tu klasickou kombinaci. Jak jsme říkali, vždy myslíme na teplé typy v barevné typologii a studené typy, takže tady toto pro studenější typ, tenhle svetřík zase pro teplejší typ. Dáte klasickou černou nylonovou sukínku z Denmark a můžete prostě vyrazit. A oklikou se dostáváme k mému oblíbenému kostýmu, který se skládá ze 4 kousků. Každopádně vy si můžete pořídit kterýkoliv z nich samostatně. Jeden z nich je právě ten, co mám na sobě, je to halenka, která má stojáček, jsou tady knoflíčky, můžete nechat rozhalené, můžete zahalit, je to na vás. Ve spodní partii je gumka, to znamená, můžete si s tou vazačkou hrát a opravdu zastrkávat tak, jak potřebujete tu siluetu těch nohou a té postavy dát dohromady, kryjeme partii paží a vlastně tento kousek může skvěle posloužit i jako vestička v trošku jiném módu. Takže na našich stránkách www.lagabriela.cz právě najdete na fotkách i kombinace se síťovinkama a tak dále a tak dále. Mě ovšem baví i tato varianta v holé paži a je to takové hodně zajímavé. Můžete si k tomu pořídit i kalhoty, které jsou v ikonickém takovém širším střihu, ale dá se říct, že to není ani příliš široké, ani příliš cigaretové. Kalhoty, které mají vyšší set, velmi hezky zpracované kapsy klínové a vzadu jsou jemné a čisté. A já se vám přiblížím takhle úplně zblízka, abyste viděli, že ty proužky nejsou bílé, ale jsou právě béžovo, krémovo, pískové. Takže pak skvělé, ale skvělé kombinace vznikají dohromady se zemitými odstíny, také se smetanovými odstíny, a nebo teda s klasickou černou. Když jsem říkala kostýmek, tak jsem opravdu měla na mysli kostýmek. To znamená, je zde i dvouřadé sako, které má trošičku širší klopy a špicfazonku. Je lehce proštíhlené a zase buď to si to zvolíte takto klasicky dohromady a máte nádherný kostým, nebo si pořídíte ještě pod to úzkou vestu, se kterou jsme začínali a na které tento pořad vlastně byl postaven a stojí, protože je možná pro vás trošičku netradiční prvek. No a potom tady tento kousek, který právě můžete variovat napříč celým tím spektrem. Takže vybírejte, jak je vám libo. No a my už se posuneme směrem dolů a to je ke kalhotám. Kousek, který bude vypadat skvěle jak na šaty, tak vlastně na nějaké cocktail party, večerní akce a tak dále, je z organzy. Je to velmi zajímavý kousek, který má takhle kapucku a vy už si ho můžete vrstvit třeba na váš oblíbený rolák v určité barvičce, kdy ta lehká transparentnost udělá svoje. Já jsem zvolila total look v černé s takovým topem s lehonkou krajkou a výrazné náušnice, proto aby to trošičku dotvořilo nějakou hloubku celého toho outfitu.
Ale jak jsem slíbila, pojďme se oklikou vrátit ke kalhotům, protože tady máme hned troje kalhoty. Jedny základovky, které už znáte a patří mezi Evergreen u značky Denmark, a jsou to tyto natahovačky. To znamená, natáhnete kalhoty a běžíte výborně, právě vypadají k různým tunikám, k různým košilím prodlouženým, kdo prostě rád schovává zadeček. A co se týká kalhot, se spíš drží těch úzkých, nenápadných kalhot, tak tady ty vřele doporučuji. Kdo by chtěl ke kostýmku, který jsme si ukazovali s tou sukní, to znamená k těm nylonovým kalhotům, třeba spodní díl, tak tady jsou právě kalhoty, kde se ten nylon opakuje. Vidíme velice, velice komfortní a oblíbený střih Unidenmark, kde máme trošičku pudlový set, to znamená je níže, nevytahujte mi to, milá ženy, moc vysoko, nebude to vypadat dobře. Opravdu ty kalhoty mají působit streetwearově, takže není to žádná vrcholná elegance, ale opravdu to má být trošičku jako neupravené. Spodní část je s vysokým nápletem, to je potom velmi, velmi pěkné, když máte například tenisky nebo nějaké mohutnější bodky, tak to krásně vyváží ten efekt té šíře, nohavice, úzký kotník a velká bota. No a tady vidíme koženkové detaily a my víme, že ty nylony a kůže se nám opravdu do módy velice, velice dostávají a budou tady možná na díl než jednu sezónu. A co se týká toho materiálu v zadní části a toho základního, tak to je takový ten pružný materiál, který nic neproznačí a udělá nám to vysoké pohodlí. A když jsme u kalhot, které jsou moje srdcovka, protože já miluji tuhletu eleganci, která je takzvaně trošičku výš, trošičku jinak, než byste možná čekali. A to jsou kalhoty, které mají širší střih a mají opravdu takto dvojitý zapínací prvek. To znamená nejenom klasika, ale prostě posunutí níž, kde nám kryje trošičku partii toho rozkroku a jde až dolů k nohavici. Velice příjemný padavý materiál, naložené kapsy vzadu klasicky a trošičku dolů zeštíhlenější ta silueta, to nohavice, takže nejde to do široka, jde to lehce do úzka, takže ty kalhoty potom působí úplně jinak, než byste čekali. A jak působí, na to se pojďme podívat na video. We'll be right back.
vám děkuji, že jste video dosledovali až sem a jestli jsme se vám líbili, dejte like, protože pro nás je to důležité a je to vlastně jediná odměna, kterou za to všechno dostáváme. Nemůžeme se vidět, nemůžeme se na sebe usmát, nemůžeme sdílet ten kontakt, což nám teda chybí, protože pro mě je největší odměnou to, když přijdete na prodejnu a sluší vám to. A vy se takhle točíte jako malá holka prostě před zrcadlem a jde vidět, že vám je v tom oblečení dobře. To je pro mne osobně ta úplně největší odměna, protože vím, že jsem svou práci odvedla skvěle. Tady to mezi náma nefunguje tímto způsobem a tak já děkuji za každou vaši objednávku na www.lagabriela.cz. Děkuji vám za to, že než si něco objednáte, tak nad tím přemýšlíte, že to jako neberete, že to jako se to proveze to zboží tam a zpátky a jako je to jedno, že se to vrací. Však víte, teď je to moderní si nabrat toho zboží spoustu a pak to všecko vracet a vlastně nepřemýšlíme nad tím, že to někdo zpracovává, že nějaký řidič to nakládá. Buďme trošku uvědomělí v tom, že si pojďme dělat radost, ale tak nějak jako hezky. Takže já děkuji všem našim zákaznicím, které zavolají, zeptají se, konzultují to s námi, nebo už vědí a nebojí se objednávat tyto nádherné značky právě od nás La Gabrieli. Tímto se s vámi rozloučím, přeji vám přenádherný víkend, protože věřím, že ještě počasí bude krásné a vy vyrazíte někam, ať už s vnoučaty, dětmi, nebo jen tak spolu, sami, si, do přírody. A já se na vás budu těšit zítra a samozřejmě příští čtvrtek v 18.00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Děkuji, mějte se, nashledanou.